Příští týden uplyne přesně čtvrtstoletí od chvíle, kdy obsluha černobylské elektrárny nepochopitelně riskovala. Řetěz chyb skončil přehřátím reaktoru a jeho výbuchem. Jadernou katastrofu mnozí považovali za znamení konce světa. Nejčernější odhady přisuzovaly smrt až milionu lidí a postižení se měla táhnout několika generacemi. Šárka Konířová se na následky tragédie podívala s odstupem času. A zjistila, že utrpení se nedá matematicky spočítat. Внимание, внимание! Уважаемые граждане, по причине ядерной аварии готовьтесь к эвакуации. V 1:30 ráno, pár minut po havárii černobylského reaktoru, měl takto Sovětský svaz okamžitě nastartovat evakuaci občanů žijících v blízkosti jaderné elektrárny. Ale ve 2 kilometry vzdáleném městečku Pripjať, v 18 kilometrů vzdáleném Černobylu i v ostatních městech i státech byl klid. A to nejenom pár minut po havárii, ale i pár hodin a někde i pár dní. Sovětská vedoucí místa, stranické i státní vedení o tom nechtělo hovořit vlastně vůbec. Chtěli to udržet v tajnosti a nebýt iniciativy švédské vlády, která začala se pídit potom, odkud je zvýšená dávka nebo hladina radioaktivity na švédském, tak by o tom pravděpodobně vůbec nemluvili. Sovětské mlčení a pozměňování informací navždy změnili pohled lidí na jadernou energii a na škody, které může způsobit. Vyvolali nedůvěru a panickou hrůzu z následků ozáření. Podle nejčernějších odhadů měla černobylská radioaktivita způsobit smrt až milionu lidí. Skutečná čísla jsou naštěstí radikálně menší. Chvilku po explozi reaktoru, která na místě zabila 2 muže, přijíždějí hasiči. Nikdo nemá ochranný oblek, chybí dozimetry na změření radioaktivity. Některým pracovníkům elektrárny a hasičům se proto už za pár hodin začne dělat špatně od žaludku. A pak přijdou další, mnohem závažnější projevy nemoci z ozáření. Po 5-6 dnech najednou vystoupí ty projevy od trávicího traktu dramatickým způsobem. Organismus je zbaven těkutin, je rozvrácen metabolicky a jsou to velmi těžké stavy, jak vedly i k úmrtí několika lidí. V den havárie na místě pomáhá 600 lidí. 134 z nich to pocítí na svém zdraví. 28 za to do 4 měsíců zaplatí svým životem. Řada z nich věděla, že když se něco takového děje na jaderné elektrárně, tak to asi se bez následků neobejde. Řada z nich tam šla prostě proto, že v přirozenosti člověka v extrémních situacích je zapomenout na sebe a chránit to okolí. Já понимал даже, что я жертвую своим здоровьем, но это надо было делать. Защищать людей, которые там жили. Zatímco se sovětská vláda rozhodla zničit reaktor a konečně 24 hodin po explozi evakuovat obyvatele nejbližšího městečka Pripjať, uvolněný mrak radioaktivního prachu se už začíná šířit do okolních států. Jsou to jakési ostrůvky, větší nebo menší, částečně na Ukrajině, částečně v Bělorusku, tam to bylo poměrně velmi vážné, a částečně na území vlastního Ruska. Zhruba na 1. máje zasahuje malá část radioaktivního spadu i Československo. Někteří lidé se dozvídají informace ze svobodné Evropy nebo z letáčků, které členové Greenpeace vylepují v jižních Čechách. Vláda však zarytě mlčí. Tady se nedělo nic, co by ty lidi ohrožovalo, ale proč se jim to neřeklo, to jsem do dneška nepochopila. Je charakteristické to, že hlavní hygienička nebo nejvyšší hygienička Československé socialistické republiky, paní doktorka Dana Zuzková, o tom otevřeně naživo, tedy ve vysílání českého rozhlasu, promluvila až 8. května, čili to je skoro 2 týdny po tom výbuchu. Československé občany ohrožuje jen setina toho, co dospělé, ale především děti v Bělorusku, na Ukrajině a v Rusku. Lidé tam už tuší, že radioaktivita jim zadělává na řadu zhoubných nádorů. 5 let po katastrofě začíná zhoubného bujení opravdu přibývat.
Od roku 1991 se lékařům dostává do rukou výrazně více dětí s rakovinou štítné žlázy. Štítná žláza je velmi vnímavá na ozáření, ale shodou okolností také jód, který byl vdechován, případně přijímán potravou, ten radioaktivní jód, tak ten právě se kumuluje ve štítné žláze a vytváří tam poměrně velikou dávku. Do dnešního dne se s rakovinou štítné žlázy potýkalo zhruba 8 000 dětí pocházejících z kontaminovaných území. Zemřelo jich 15. Díky pečlivým prohlídkám se většinu nádorů podařilo zachytit v poměrně snadno léčitelném stádiu. Bála jsem se. Byla jsem nervózní kvůli operaci, ale teď už je to dobré. Paradoxně právě rozsáhlé prohlídky po explozi částečně mohou za zvýšené množství i jiných nádorů. Bez nich by je lékaři často neodhalili. Do souvislosti s Černobylem se dávají zákaly oční čočky, rakovina střeva, močového měchýře nebo prsu, genetické změny. Možná právem, ale jednoznačně prokázané to není. Lékaři a vědci tyto hypotézy zkoumali a stále je ověřují. Tam pochopitelně proběhla řada studií, některé ukázaly hraniční rozdíly nebo náznak zvýšení, ale přesvědčivá data v tomto směru nejsou. Vyčíslování zdravotních následků havárie, která se stala před čtvrtstoletím, ještě neskončilo a zřejmě jen tak neskončí. Poločas rozpadu některých nebezpečných izotopů, které při katastrofě unikly, je 30 let. A tak se vědci obávají kontaminace půdy, následně zdrojů pitné vody a tím i jídla. Na Ukrajině, v Bělorusku, v části Ruska, zejména v té brянské oblasti, jsou ještě oblasti, kde by nebylo záhodno doporučovat, aby se tam ty lidé vraceli. Nejtěžší dopady jsou však psychologické. Strach ze záření poškodil tisíce lidí nesrovnatelně víc než záření samotné. Mnozí obyvatelé ze zasažených oblastí trpí depresemi, strachem a pocitem, že jsou oběťmi, ne těmi, kdo přežili. Jaký počet mrtvých bude možné připsat na konečný účet, se vědci společně se členy aktivistických organizací zřejmě nikdy neshodnou. Počty se liší díky množství studií, množství postižených států a také množství strachu. Strachu vyvolaného událostí, která stále zůstává nejhorší havárií jaderné elektrárny v dějinách.